Ahoj holčičky, ahoj kluci. Vítejte v kouzelné školce. Slyšíte to taky, co to je za zvuky tady? Jejda, ahoj Filipku, co pak to tady vyvádí? Ahoj, ahoj školkáčci, ahoj Majdo. Já tady, je to moc důležitá věc. Je důležitá věc? Jo, a jestli chcete, můžete mi pomoct. Dělejte se mnou Kluci, holčičky, všichni hezky. Je to dobře? Ale asi bude. Prosím tě, co bude? Nebo kdy bude? No tak z těch klubíček se vyklube přece svetr. Nebo šála. A bude hodně barevná. Jako jsou ta klubíčka, víš? Prosím tě, pojď sem, půjč mi to. Chceš snad všem říct, že tu sedíš na klubičkách jako slepice na vajíčkách? No, tak vidíš, Majdo, že jsi to poznala. No, já jsem to nepoznala, já jsem se spíš dovtípila, ale že by se z klubiček dali vyklubat šály nebo svetry, to teda nikdy nikdo ještě neslyšel. Náhodou, jsou to klubíčka. Ano. A tak se svetr klube, říkal to František. A František je už velký skřítek, tak to určitě musí vědět. Tak už je mi to jasné, holčičky a kluci. Já už vím, odkud vítr fouká, protože takovouhle nesmyslnou legrácku si může vymyslet jenom náš František. Je, cože? Takže žádný svetr ani šála nebude. Ale tak nesmutni, prostě tě František napálil, no. A tak víš ty co? Co kdybychom mu my dva společně pro změnu vypálili rybník? Juhu, rybník! Ano. Ale František přece nemá žádný rybník. Ale Filipku, to se tak říká, když tě někdo napálí, tak ty mu prostě vypálíš rybník, nebo ho prostě převezeš. Prostě si něco vymyslíme, co ty na to? Jubíčko, převezeme Františka školkáčci. Jo, ale jak, Majdo? No tak už víme, že svetr ani šála se z klubíček neklubou. A já, když si tady vezmu svoje jehlice, potřebuju dvě pletací jehlice, tak ti prostě tu šálu upletu sama. Aha. No a pak můžeš říct Františkovi, schováme ji mezi ta klubička, že si ji opravdu vyseděl, že se ti vylíhla z těch klubíček. Co ty na to? Školkáčci, ten bude koukat. No, vidíš to. Takže šála pro skřítka nemusí být moc dlouhá, takže to budu mít s těmi jehlicemi. Jedna, dvě. Jo, a já už vím, že šála se nelíhne z klubíček, ale plete se jehlicemi. Přesně tak. Já jdu na to a vy se zatím koukněte na pohádku. Aha. A hotovo. A je to. Majdo, to je tak moc hezká, děkuju. Já jsem ráda, že se ti líbí, Filipku, ale teď mi prosím tě prozrať, na co potřebuješ teďkom na jaře šálu. No tak, protože prý dnes s Matoušem půjdeme na prohlídku do jeskyně a prý je tam strašlivá zima, říkal Matouš. No to měl tedy pravdu, protože já jsem jednou v létě byla v Koněpruských jeskyních a byla mi tam taky zima. Potřebovala jsem svetr a stejně jsem se celá třásla. Teď je mi zima, když si na to jenom vzpomenu. Já, Majdo, a nechceš jít s námi? No proč ne? To je výborný nápad a děti můžou jít s námi. Podívejte se, zabaleno máme. Máme tam svačinku, pití, šálu přibalím a vyrážíme do jeskyně. Jupí! Jupíčko! A vyrážíme hnedka teďka, jak říká Faninka. Je krása. To je krása, ale Filipku, nejdřív tě ošálím, abys mi tu nenastydl, ano? Tak, je tu zima.
No, je tady opravdu zimoucí. Ale jinak teda podívej se ty krápníky okolo. Hele, tenhle ten vypadá skoro jako pejsek. No jo, je, a tamhle ten mi taky něco připomíná. Musím si ho pořádně prohlédnout. Je, tady je. Je, ten je krásný. No, Filipku, ale opatrně. Co kdyby se ten krápník ulomil? To není hračka. Představ si, že by se ulámali všichni. A kdo by se pak na ně chodil koukat? Je, tak to jsem nevěděl, že se na ně nesmí sahat. Nesmí? No, ale teď už to vím a sahat na ně nebudu. Tak, Majdo? Majdo, jdu za tebou! Takhle kýchá Majda. Ajda. Je, dobrý den, Ajdo. Neviděla jste naši Majdu, prosím? Sím. Neviděla. A nejsem Ajda. Já jsem jenom opakovala tvoje poslední slovo. Aha, a proč? To je nějaká hra. Ra. Ty jsi mě nepoznal. Krápník nejste. Ne. Strašidlo, také ne. Ne. Já jsem přeci ozvěna. Ty jsi o mě nikdy neslyšel. Ozvěna. No to se ví, že jsem o vás slyšel. No. Třeba v tunelu. No. Nebo v horách. No. A bylo to moc legrační. Nic. To byly moje sestřenice. Já jsem, prosím, ozvěna jeskyní. Ale tady je strašná zima. Tak jsem trošku přišla o hlas. Asi jsem nastydla, nebo co? Tak proč nemáte svetr nebo šálu? Vy nevíte, že v jeskyních je zima. Vám to asi Matouš neřekl. Tak já vám dám tu svoji a vysedím si novou. Tedy Majda mi novou uplete, když ji poprosím. Sím. Děkuji, tuhle tu krásnou šálu. Já ji hned vyzkouším. Ším. A hned je mi lépe. Děkuji ti. Je, jupíčko. Tak, a já to hned vyzkouším. Ozvěno, co měl k jídlu kašpárek? Párek. A co dnes dělá žirafa? Rafa. Filipku, kde tě mám? Kde pak jsi? Tady. Polesven. Kde máš tu šálu? No, já jsem jí dal jeskyní ozvěně, protože jí byla zima. A nemohla dělat ozvěnu, víš? No, teda to tě chválím, jaký jsi báječný kamarád. Tak my poběžíme do kouzelné školky a ještě té ozvěně pustíme pohádku. Jupíčko, už je zase teplíčko. To byl fanfárovský výlet. Moc se mi líbil, Majdo. Mně taky. A vy si udělejte třeba také nějaký výlet do jeskyně. Určitě se vám to bude líbit. Jo, a když tam půjdete, tak nám můžete namalovat, co jste tam viděli, školkáčci. A nezapomeňte si šálu. To je pravda. A jinak se uvidíme zase zítra, takže se do té doby mějte krásně a fanfárově. Ahoj, školkáčci! Ahoj.